Steps you want, a tight squeeze. Ich will shit by the ass. Jako chytla ta guta. Co to mám, kámo, za to? Za sensku. Aladin. Čum, zlatou hůlku. Čum. Kableťák. Vrať se. Kableťák. Vrať se, pičo, už letí. Už letí. Piču, buřina, zales. Dělej na to, ať tam to nebuchne do toho auta. To je jenom buřina, v klidu, jenom pístečná buřina. Já budu ty dveře. Okej, otočáme. Kurva. What the? Bro, my fucking camera's tripping, bro. What the? Where are you, bro? Oh shit! Like that! Ah! Bitch! Heleme se! Pičo! Vystřes bot. Co pískáš? Co to je? Pičo, u mě jsou nějaký brokolice. Víte, co tam mluví ten dědek, vole, jde chrápat. Koho tam poslouchá radio, luští tam pičo a zbuchu. Ne, a zbuchu ne, pič, tvář to. Luští tam pičo, ty. Sudoku, ty kokos. Dostal! Dvě rány, pojď sem! On se točí, Tady. Pičo! Já jsem že po tebe běží další. Co to bylo? Já jsem vystřelil Pavla. Hej, svěráků syn. Co to je, pičo, tady to, kurva? Dobrá skalní mozkomorna. Dámy a pánové, chtěl bych prohlásit, že naše trio... že naše trio je oficiálně zpátky pohromadě. Už se tady ten nebyl! Nebys na mě! Piči bříza. Dámy a pánové, naše trio je úspěšně pohromadě. Naposledy viděné v Clipdumpu, předpokládám, že asi i Vol 2, že ve Vol 3 nic moc nebylo. Jak se cítíte, boys? Dobrý den, jsem kněz s flintou a přišel si prožít dcerou. Kubo, co tě napadne, když ti řeknu, že česká laskovina? Cukrovka. Co? Pomalej, Píčo, letecká show. Bacha, krokodýl. Pokoušej ti prdel, nedělej machry. Děláš si prdel, mě dala kapučíno bez cukru? Kdo? Hej! Babu! Babičko! Babi! Babi! To byl drakmrak, to byl ten drak, co kouřil ten špenát, ne? Cože? Já nevím. On cápek fakt cípnul. Jdeme bídnej. Spoluhráče. Ber to zpět. Ale jedu tam za tebou, jo, ale nevím, jestli to úplně stíhám, jako. Pičo! Tam větší do toho, kurva. Oh! Kurva raketa! Spěrdalaj! Budíčík Pičo. s párkem. Kámo, Jak bych to dal? Kámo, pičo, držu povolem, jestli bude klepe kosa, jebe ti? Já jsem přegumitkovaný. Tak to pičo asi nežer, ne, vole? Moc kyselých žíželek. Já bych si kyselý jíždal. Dal bych si kámo jakýkoliv žížalky, more, kámo. Dešťovky jsou nejvíc, kámo. I dešťovky. Já jsem to nezalepil furt, ten mikrofon. Mi teď krouhá kabel furt. On ti krouhá kabel, kámo. To je pičo, co za slovní dopojení, voň, kámo. Ale dopojevání, rveš se řek. Ty piče, dobrá štěrbina. To je bolec. Ty už ne, to pojá, jo. Ne, už to pojď. Piče, on bude v boku a oni jdou na čarodějnice. Já jsem dostal nějaký nový věc a... Lenochoda. Lenochodík. Kde lenochod? Se žirovskou hvězdou. To je medvěd! To je lenochod. To je lenochod.
To je Ty nepoznáš Medochona, bídák. On má tady ten deka prdele, no. Takovou bídu, jakou si ty jsem ještě neviděl. Ale já jsem si chtěl dát kilovnou vyžera. Ať to jebám. Na Epiku Nexunak, na Steamu Nexon, na Discordu Nexon, ale Nexunak. Na Twitteru, Bůh ví jak. Je to, že ten účet furt dejka. Jak? Ty hraješ bez mě, ty kundo. Kam dám? Jde to asi začnu být nebo něco, vole za to. Mě pálí očiska, než jedem. Stoj! Já jsem se skrábal za uchem. Je Leťa! Utěk! Pičo. Zveš? Ne! A mi to nechodí. Tě teď pozval. Vyzvi mě. Vyzvi mě. Já to chci nějaký zabugovaný, ty chudu. Vyzvi mě. Já se nevidím ani online. Streamně to. Jak on streamul mobil, ty kundo zamrdaná. Jdeš na prostě. A vyhraje War Thunder, ty debil. Tak už jste čuráci, ale kámo. Byl tam čoklís? Koho tam ještě něco šmuchal. Jsi tam nebyl představený, jak tam na ní řve. Jdeš si no, pojď. Já že střeji dovnitř. Pojeb se! Jen tak pro zuby. Ten Glicajf do píči, mrtko jedna Zemanová. Jenom mě Koho nezajímá. dřeš mu Zemabábu blbčeho. Last player standing. Ebna nás vyšila bleskem, ty píčo. Blesku rychle. Last player standing. Match found. No tak pojď. Věříme si. Co tam je za mapy, ty? One enemy. Cover up my face. Arigatou gozaimashita. Zamkni murde, Harry Potter! Druhý one tap. One enemy remaining. Díky, to budeš. Třetí! Ole. Jet, can I make tachtach with your eggs? Ta holka nebo kluk tam bude? Last player standing. Já